Dámy a pánové, naše další hosty uvedu trochu zvláštně, ale pak je představím řádně. Bertík, Míša, Matýsek. Večer, pánové, Richard, já se omlouvám, ale vem si toho genzeríka, tak my říkáme tomu polštářku. No takhle, jasně, genzerík. Já jsem zvyklý jako uhýbat, dělám se Sukošem, jsem zvyklý uhýbat dětským hvězdám, vole, no. Ale... já jenom ještě... Mě jenom napadlo... To jsou hvězdy z roku 82? 82? S tebou mě baví svět? Pojistě. A teď bychom to prošli. Bertík, Míša... A Matýsek. Pokud se nepletu, Matýskovi byly 2 roky, když se to točilo. Jeden. Vy musíte být plnej vzpomínek s týdne. Úplně, strašně. Vám byl rok. Míšovi, tady to máme ještě pro přehlednost. Vám bylo kolik Míšovi? Sedm. A Bertíkovi? 8. 8, vy jste byl jako nejstarší. A to jsem pořád. To vám zůstane. No, ale tak to je vlastně jeden z komedie století v Česku, ano, že jo? V hlasování. Ano. Proto my můžeme sedět tady nahoře, a protože jsme něco vyhráli. No. Oni mají komedii století, co máme my? Jako... Já mám 4 týty a sedím na zemi, tak na skore. Já jsem si říkal, kdyby se to točilo v metru v nějaký stanici, tak jsem vám už odjel, vole. No ale, tak pánové, to poznamenalo váš život, ať už dobře nebo špatně, ale spíš asi dobře ne. Tak zaprvé jste byli tak mladí, že pro vás muselo být dobrodružství, že jste filmovali. Dětská hra vlastně. Velká zábava. Já věděl prd. Mě to vždycky někdo oznámil, takže... Vy jste se vlastně většinou těch věcí dozvěděl až později. Já jsem se třeba tak 10x dozvěděl, že jsem to vlastně já. Když jste se na to koukal, říkal jste, to je dobrý, a mi říkal, že jsi ty. Ne, to je unikátní příběh v tomhle ohledu, že jo? Ne, tak my posledních 30 let se takhle potkáváme, tak v podstatě spoléháme na to, že si pamatuje to, co jsme už vyprávili. Jo, a vypráví že, to za svý, že jo? Že to může taky. To je, a já jsem koukal, že vy se občas vypravíte, nebo jste se vypravili, nebo vy jste se vypravili do toho hotelu dokonce, že jo? Jo, já jezdím jednou ročně na víkend na motorky s partou kamarádů. No, a vyrazil jste do toho hotelu. Loňský téma bylo S tebou mě baví svět. Moc hezký, bylo to v době, kdy zrovna jako bylo těžký sehnat ubytování, tak já jsem tomu říkal Slizkej Dvořák. Volal jsem do hotelu, říkám, potřebuju pro nás 6 motorkářů bydlení. Ne, covid, nelze. Říkám, tak Slizkej Dvořák poprvé. Víte, já jsem Bertík z toho filmu, co se u vás točilo. Já vám za půl hodiny zavolám, zajistím. Byly 2 pokoje, přijeli jsme tam, provozní vyběh a tam mají takhle místo oken, tam mají nalepený plakáty z filmu. No, sundal jsem helmu a říkám, hele kluci, super, podívejte se, tady jsou plakáty místo oken. Vyběh provozní a říká, no to já vám musím vyprávět, tady se točil ten film. Říkám, nekecej, tak pojď, sedneme si, vyprávěj. Tak nám to asi půl hodiny vyprávěl a přišel pan majitel a říká, vítám vás, pane Dvořák. Láďo, to je Bertík z filmu. No ale prosím vás, a třeba by mě zajímalo, tak to je z roku 82 ten film, no a tak bylo asi období, kdy jste měli trošku tendenci na to poukazat, třeba když jste se poznali s nějakou slečnou, tak to mohlo být docela zajímavý, ne říct, já mimo jiné občas hraju takhle ve filmu. Mimo jiné občas. Třeba S tebou mě baví svět. Dej to. Co? Jo, tak jako... No vy jako roční
jste mohl říct, že vás tam unesli do toho filmu. Jo, já jsem za to nemohl teda, ale jako tak v pubertě jsem to asi možná využil, jo. Že takhle jako... Nějak... A jak jste to řekl? Já nevím, jste, tak, já jsem Matýsek? Tak slečna odmítala, nechtěla, jak jsem potřeboval být nějak zajímavý. Já to normálně na sebe neříkám, to je oblíbená hláška, když to vyprávím každému taxikářovi. Ale takhle slečna prostě, že tančit se mnou nepůjde a říkám jako, hele, vsadíme se, že jsi mě viděla nahatýho. No tebe, ty vole, tebe určitě, ježiš, tak kde ty. Tam vsaď se, že jsi mě viděla nahatýho a jestli jo, tak když se mnou tančit. No, tak dělej. Viděla jsi, s tebou mě baví svět? Ne. Aha. Tak. Ale metodika je to výborná. Metodika výborná, ale teďka třeba, když já, mě je 40, je to 40 let zpátky, a teďka, když někam jedem, tak fakt jako třeba tam jsou ty 20, 25 letý slečny, a to a teď jako je, hele, ta je hezká, a teď někdo tam řekne, tohle je Matýsek, ze stejnou mi baví svět. A teď přiběhnou ty maminky a babičky a všichni se s náma chtějí fotit a ty mladý holky už samozřejmě nevědějí, no vole, neviděli, no to tak je. Neznaj. To je takový herecký úděl, no. No. A kordětský herců. Tak vás si pamatuju celý život. Já jo, no. Já jsem takový průvodce no. Tady, no. Ale tak on, ten dětský herec, to je takový zvláštní set. Mimo jiné mě doprovázela Eliška vždycky na filmování a to já měl velmi rád, protože oni po ní chlapi šíleli a já je vydíral. Takže já jsem říkal, chceš kafíčko, no a co dáš, jako. A pak jsem trval na tom jenom kafíčko, ona víš sama, jak jsem byl přísnej na tebe, viď? Velmi přísnej. Velmi přísnej. Jsem jí odvez z restaurace na pokoj musel. Měla jsem hodiny na to, abych mohla být s někým. No já jsem jí řekl, do kolika hodin bude zpátky. Protože já nemohl přijít o ten kapitál, ale... Se nedivím, že vzala roha. No, proto zdrhla. A prej kvůli úklidu. Ale dětský herec to má takový zvláštní, protože vlastně. To je taková zvláštní pozice a je to objevný, že když jste viděli poprvé ty herce, tak ten dětský herec se nikdy ani nezná, pak teprve zjistí, že jsou slavný a známý. Tak jak jste to měli vy? Vy jste se tam objevili z ničeho nic, vás vybrali na konkurzu? No jo. Tím to skončilo. Konkurs, jeden film a pro mě třeba no, třeba skončilo. Rodiče byli pro? No rodiče byli pro samozřejmě. No. Jo. No ne, někdy to je tak, že jeden z rodičů je proti, jeden je pro, nebo babička tajně odvede vnoučka. U nás byli všichni šťastní, že Vašíček hrál ve filmu. Jako... U vás taky? Já mám jenom mámu a ta prostě v práci jí kolegyně donesla inzerát, že hele, tady hledají někoho, tak mě tam odnesla a tady jsi... Aha, jsi zahraje. Baby box. No a Berti? Já jsem šel po svých teda už. Už. A u nás to bylo tak, že ve druhé třídě jsem seděl ve třídě a přišla Drahuška Králová. Ježiš, asistentka. To já znal dobře, Drahušku. Krásný člověk, skvělej. No. A paní učitelka tehdy řekla, tady šikovnej, osmiletej Marek. Řekla paní pásíčky, učitelka? Ano, paní učitelka. Dostal jsem papírek, večer, dostavte se na zkoušky Marie Poledňákový. Nechtěl jsem. Absolutně jsem řekl, že nikam nejdu. Chápu. Moje zpřízněná duše táta zmuchlal, zahodil. Přišla máma, řekla Marie Poledňáková, druhej Tomáš Holý, jdeš. Jdeš. Budeš Tomáš Holý. A mě zaujala ta učitelka. U nás, když přišla Drahuška Králová vybírat děti, tak ona ukázala na mě, řekla, co tamhle ten. A učitelka řekla, toho bych vám nedoporučil. To jste měl lepší učitelku než já. A spletla možná. Se. No. Možná. Ale, no tak tatínek byl taky proti, ale maminka si řekla, že to bude kariéra. No a byla. Vy jste pak hrál. Já jsem vlastně od té doby nějakých 6 let poměrně pravidelně hrál, jak na Barandově, tak no. České televizi, československé televizi. Vy někde poměrně. Říkáte, že jste hráli s Ivankou, jo? Jo, docela často takhle mezi kamarádama, no. Jako to říkáte, nebo jste hrál? Ne, opravdu jsem hrál s Ivanou. Jo, opravdu, jo. Byl to takový seriál, my jsme vždycky říkali Kravina v otelatech. Druhý dech se to jmenovalo. Druhý dech? Tak v druhém dechu a dlabeme spolu zabíjačku. Vy to popisujete tak familiárně. Jo, dlabeme těch, spolu. Těch 6 let tý mý krátký kariéry je zdá, to se do člověka dostane. Prostě. No a pánové, co děláte dneska? Začne. Tak začni, když seš to. My jsme teda říkali, že vás nepustí ke slovu, tak zatím... Ale jo, ale držím se. Na to. Já dělám vlastně celý život obchod.
Obchod? Obchod, dělal jsem telekomunikace a teď jsem velmi spokojený v dopravním... Dopravě. Ne, dělám semafory. Aha. Semafory pro tady půlku Prahy. Míša? No já dělám vlastně 27 let v bance. No já ti to pak vysvětlím. No ne, protože on dělá asi ty rozbitý kolik, které jezdím já, tam je furt červená. Prostě dělá semafory, no. Tak to seš ty, kdo to rozbíjí. Pardon, tak a Václav Korda? Tak já dělám 27 let v bance. 27 let v bance. Jsem věrný jednomu ústavu a ještě 23 let se věnuju loutkovýmu divadlu. Já vím, vy jste milovník kultury a umění a děláte loutkový divadlo? Dělám loutkový divadlo. V Plzni? V Plzni, Plzni. Já jsem Plzeňák. Tak krásný. Na Matýsek? No pokud publikum nemá kameny, tak se přiznám, že dělám na poště. Proč, když nemá no, tak kameny? Tak je po Vánocí chvíli, dost toho nedošlo, ale zase si myslím... Takhle, že jsou reklamace jako nějaký. A tady všechno dojde teda, ale já přijímám zásilky na poště od větších podavatelů, když si jako takový ty hromadný, jako takový ty velký. Tam někdy bývá hrozný ta ty čísla. Ne, to já naštěstí jsem schovaný ve sklepě takovým, kde mě nikdo nenajde a tenhle zvuk tam nemám, takže. U vás je ten výrok, Matýsek se posral, nebo co to bylo, že jo? No. To byl takový slavný výrok, nebo citovaný vždycky hodně, ale on byl s každým spojený nějaký, ne? Každý má svůj. No, vy máte já mám jak... oblíbenou tu větu, když se mi vždycky lidi ptají, a který teda seš, když už se to dozvědí? Říkám, no ten, co si přiskří Pimpulu. No. A to stačí, to bohatě stačí. A je to vyřešený? A je to vymalován. A pane Dořáku, vy? Já mám, maminka je doma, ne, to nadává papoušek. Ne, to nadává papoušek. No tak, ale on, ten vtip, film je vtipný, když to takhle vyprávíte, jenom. Je to takový malej zázrak. No, na druhou stranu, vy jste se tam vypravil, vy se tam nechystáte třeba do hotelu nebo na to místo? My jsme na té chatě byli s nějakýma novinama. Hmm. Ale to už je taky spousta, ale to je dlouho. No. Takže jako jednou jsem tam byl, samozřejmě vypravit se tam hodlám. Jenom nevím, kdy já možná řeknu Bertíkovi, ať mě tam vezme na motorce. Bertík vám to vyjedná, Bertík je takový schopný vyjednavač, ne? No tím, že je obchodník, tak. Já se tím trošku přiživuju. Jo? Jo, jo, jo. A to vyjednávání zrovna na té chalupě, tak my jsme tam samozřejmě dojeli a musím říct, že pan majitel ke mně byl vstřícnej, protože jsem samozřejmě byl slizkej Dvořák zase, takže jsem prozradil, kdo jsem a proč mu lezu na pozemek, ale jinak si stěžoval, že dost často jakoby tam zastaví autobus lidí a vlezou mu až do kuchyně. Do toho. Že to jako... Prosím vás, a v té vaší práci to se ale taky zjistí občas, že jste Bertík, ne? Lidi si to řeknou tohle. To se stává a dokonce se stává i to, že když je to větší firma, tak se stane, že si lidi pamatují Bertík, nikoli Marek Dvořák. Takže jo, na těch jednáních je to pak docela sranda, no, tady kolega Bertík. To je ale síla, co? To je síla. No, no ne, jakou to má sílu, jo, tak ono je to spojený s rovným sentimentem radostným a tím nejlepším, tak pro lidi jste symbol něčeho, co se jim zdálo krásný a vtipný. Tak ta výhoda je, že jsme velký kluci a že už to v podstatě dneska budeme s úsměvem, ale jo. Bylo období mezi třeba 8. a 12. rokem, kdy se tím i trpělo. Jako. Jo. Jako, že to pořád opakujou. Za prvé, že to pořád opakujou, když několikrát ten desetiletý kluk je nahatej ve filmu. To byl boj, jako... Já teda nevím, mě, když se smáli, jako já jsi posral, pardon. Tak jako jim řeknu, hele, ty taky, ale já za to dostal aspoň prachy, no. Tak jako... Marek Dvořák, Václav Korda, Lukáš Pelánek. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.